Já jsem bývalý kantor, Tak dovolte, abych vás pozdravil, vážení občané. Ani já tady nejsem proto, abych oslavoval výročí. Sešli jsme se zde, abychom vyjádřili nespokojenost s dnešními společenskými poměry. V listopadu 1989 si československý lid vydobil cestu k politické svobodě, k právní ochraně lidských práv a v některých ohledech i k demokracii. Jsem tady proto, abych vás ujistil, zvláště ty z vás, kteří nebyli v roce 1989 ještě dospělí či aktivní, že v listopadu a v prosinci 89 jsme dnešní poměry nechtěli. Policii a justici chránící pachatele hospodářské a majetkové trestné činnosti jedno z největších zel minulých let. Nechtěli jsme nezaměstnanost, ale ani majetkové restituce. A už vůbec jsme nechtěli nekontrolovatelnou státní a obecní správu. Zprivatizované zdravotnictví, placené vysoké školy nebo ochuzování těch nejchudších. Ono pokoutní a netransparentní vyvádění a odklonování peněz. Udělování a odvodňování peněz z veřejného sektoru do privátní sféry. Občanské fórum nedokázalo posunu doprava zabránit. V tom je jeho odpovědnost a chcete-li i politická vina každého z nás. Toto selhání levice a radikální levice první poloviny 90. let dnes už uznává. Neubránili jsme se výrazně nebránili nápovu antikomunismu, který útočil, řečeno jeho slovníkem, bojoval proti všemu levicovému a sociálnímu. Antikomunismus je přitom nebezpečnější než jen jako podvodní nástroj, jako prostředek stranicko-mocenského zápasu o politickou a hospodářskou moc. Je to zneužití oprávněné kritiky poměrů před rokem 1990 k tomu, aby se tehdejší poměry a politická moc mohly vydávat za levicové, i když levicové, zejména z kulturně politického hlediska, nebyly. Aby se mohly lépe prosazovat pravicové postoje a vládnutí, které je proti zájmu většiny lidí. Pravice a ještě více na postupné změně postojů společnosti v oblasti kulturně politické, tedy ono opuštění xenofobie, paternalistických, sexistických, homofobních a konzumenských přístupů k životu
a překonání autoritárského a technokratického vidění světa a zároveň rozvíjení občanské společnosti, prvky společenské samosprávy a participativní demokracie, to je práce těžká a dlouhá. Považuji ji ale za nutnou. Jsem stoupence postupné, ale radikální nápravy současných poměrů. Nejsem naopak příznivcem nových revolučních změn, které by rázně rozmetaly dnešní instituce a pořádky. Zůstala mi víra, že ideál demokratického právního státu, založeného na ochraně lidských práv, včetně důsledně uplatňovaných práv sociálních a na dodržování zákona a práva, tedy že tyto zásady, na níž stojí Česká ústava a Listina základních práv a svobod a také Evropská unie, zásady tolikrát obtěrané a porušované, jsou ve společnosti v této zemi i v Evropě stále platné a že stojí za to usilovat o jejich naplnění. Že mnozí lidé, zvláště v zemích jižní Evropy, mohou cítit podobné zklamání, jako cítím nyní já, z českého vývoje posledních 20 let, že ho mohou pocitovat z Evropské unie. Přesto je tato unie zárukou institucionální a faktické ochrany práv, hlavně práv sociálních, hospodářských a kulturních. Vracet se ke stavu sociálního bezpráví minulosti, kdy sociální práva nahrazovala byrokratická diktatura do roku 1989 jen určitými sociálními jistotami už nemůže. Chránit a totovářit právní stát a demokratický hátický stát jen v jednotlivých zemích je stejný ideový a praktický nesmysl či podvod, jako bylo před 80 lety budování socialismu v jedné zemi. Základem našeho společného musí být omezování moci finančního kapitálu a postupné podřízení ekonomiky politické, ovšem politice demokratické, včetně posílení úlohy Evropského parlamentu. Hlas bankéře musí mít v demokratické společnosti stejnou váhu jako hlas každého občana. Dokonce bez ohledu na to, že je to daňový poplatník. Evropskou i českou společnost ohrožuje prosazování nacionalistických, anticiganistických a rasistických postojů. Ohrožují tendence vládě pevné ruky. Za velké ohrožení společnosti v Evropské unii a to i v České republice považují i antikomunismus. Znovu se k tomuto českému falšnému problému vrací. Vývoj československé společnosti a v komunistické scéně nešel bohužel tím směrem, že by se naplnila představa právníka Františka Šamalíka. Ten napsal, že listopadová změna společenských poměrů bude úspěšná teprve tehdy, až i většina členů komunistické strany uzná, že listopad 1989 je i jejich vítězství, že i je osvobodil. Vinu na to, že se Šamalíkova vize nenaplnila, máme všichni. Celá společnost. Dnešní komunisti nevýmají. Děkuji.